nového videa, házejte like, odběr, pořizujte nejlepší merch, mějte se fajn a užijte si další contentem extrémně napěchovaný vlog. Platí? OK. Dobrý den, jestli můžu poprosit jeden ten Maestro Burger originál. Domeníčka, přesně tak. K pití si dáte? K pití si dám kolu. A na hranolky bude nějaká máčka, teď jsem se karkala. Asi ne. Ty si dáš Big Maca? Uh-huh. Ještě jedno Big Mac menu. Děkuju. Na shranu, hezký den. Já jsem spokojený. Prostě předjíždí včas, kdy neví, kdy má sjíždět a potom takhle jako to celý... Jsme s takovou menší objížku, tak jak se to líbilo? Ty vole, Láho, to bylo jako mega. Adrenalinová chvilka s creepem. Tohle je zorání zadarmo. Je to dobrý jako svině, že? Jako svině, no. Co vám budu povídat, užívali jsme si to jako Natálka na koncertě Milion Plus. Ty jsi Dominik Citák a jsme Plus Dyr po hodním. Nejme koncert teda dneska. Well, tohle bylo legendary. Já mám hlad, Martě. Rozhodli jsme se vyřešit problém s placením luxusní restaurace tak, že teď každý dal na hromádku svoji platební kartu a při placení dáme vybrat číšnici, se kterou se bude platit. A kterou vybere, ten platí. Kartou nízko. Ne, jestli jako, byste si vybrala. Vyberte si jakou chcete, ne fakt. A který je největší výško? Pardon. To je potom, a potom zařídím, jenom řekněte, Marčku, nechci. No. Nice.
kamarády mají. Ale jestli teďka dostane Jerry přes držku, tak to ní fakt neručím. No tak zeptala se, kolik mi je, že jo, tak jsem jí říkal 19, ona, 22. To Jerry, takhle jsem s Martinem začínala v tomhle věku. To není překážka. A já, no, a ona, tak ještě rok, a já, tak já přijdu za rok, tak díky a omlouvám se, a jo, v pohodě. Neměla přítele, nebyla tam s přítelem a evidentně ho ani neměla. Ale to znamená jednu důležitou věc, ty máš tím pádem čuch na single holky, což je dobrý znamení. Jo. Rozhodně. Fakt, super. Co tam děláš, Jonáši? Čekám na Davida. Já přemýšlím, že po tomhle tom dní na jachtě se si Martin nebude chtít koupit i jachtu. Napište do komentářů. Nebo ty čtyřkolky. Přemýšlím, co všechno se na našeho pražského bytu vejde. No, počkej. Chceš mi říct, že já se tady můžu před tebou takhle schovat? Počkej. Ahoj. Ahoj. Ty už máš jen čtyři. Já naši běž na tu druhou jachtu prostě. tak já půjdu. Nevím, jestli to dělám správně. Ne. Vy jste pustili tu kotvu, že jo? Davide, řekni mi, že jste pustili tu kotvu! Ale ono to tady bylo nastražený úplně. Jak nastražený, ty vole, jak nastražený? Protože my jsme to tady rozvazovali a najednou píčo konec. Najednou píčo konec, vole! Protože, vole, pro vás není nekonečné. Takovej na světě totiž není, vole! Kolik toho tady ještě je, kámo? Jako to, že jsme rozsekali diferenciál na tý blbý čtyřkolce, to ještě pochopím. Ale ztratit kotvu, kámo, jak může někdo imagine, že by si ztratil kotvu? Tohle to už na to jako ten diferenciál možná na pojistku hraju, ale kotvu? Jako v tý pojišťovně přijdu, dobrý den, rád bych se pojistil proti ztrátě kotvy, protože jsem včera ztratil kotvu. Nemáte magnet, že bychom to vytáhli. Jo, magnet, na tý výtvik se budeme tady lovit kotve, ale my vytáhneme tu kotvu nahoru. Myslím, že tak vyšla tak 3,5 litru. Dobrý! Týpek říkal pozor na uzly, tak jsem to vázal, rozvazoval, ty včo, ale jdu konec. A já jsem říkal, ten šok v mých očích, kdy vole, když mi skončilo lano, a já tady vole ještě tady s tím v ruce, kámo. Že jsme to prostě drželi do váter pro vás a jenom koukám, jak to proklouzlo rukou Davidovi a teď mě. Kurve! Dobrou chuť, Jerry, mimochodem. To je nějaková pomazánka z Lidlu a rohlík? Já. Toto není pletná spolupráce, ale mohla by. Zdravím Lidl. Mělo by to fungovat na stejném principu jako motor do sekačky. Ztroskotali jsme na jachtě uprostřed orlíku. Ale máme tady hezký výhled. Tamhle to znamená, že se tady nemá plavat? Jo, takhle. Mm-hmm. Ty máš na hadici. Pěkně si ho tam ohnu, abys to nepřelil. A vím, kolik tam toho může být. Mě se chce čůrat. Já musím zase ven, mě z toho ale špatně. Ale něco mi říká, že je děcka. Jo, je. Přísahám bohu, že jsem na dnešek spal. Dokonce víc než 8 hodin. Hele, broučku, hrad. Tam, klikon, tam máš udělat záběr, broučku. Dobrý. Čuj, děkuju. Česká historická památka. Byl postaven z kamenů a malty. Má dvě věže a střechu. A to je všechno, co o tom dokážeš. Jmenuje se Orlík. Jmenuje se Orlík. Au. Nebezpečně se blížíme k břehu, který je kamenitý. Tak tady to je moje první holka, tady to je můj první kluk. Tak jsem se nechal tetovat, že už jsou se mnou navždy, když už spolu nejsme. No.
tak je to tak, no. A já se za to nestydím, mě se to líbí a se na to koukám před spaním. Co to říkáš, Davide? Vždycky si vybereš žena. Kluk? Co? No, prodí tomu něco. Ne. Až se chtěl. Vadí ti to, Davide? Máš tím problém? Nevadí to. Fakt ne? Ne, nevadí to. A pojedeš se mnou tam domů? Ne, pojď. A nebude ti vadit, když si spletu řadící páku? Jste stává, počuji se. Já koukám na silnici, já nekoukám něco takhle z rukou a no, stává se to. Necháš si i ty, Davide, vytetovat svého prvního přítele a přítelkyni? Ne. Kdybys nechtěl milionář, tamhle ne. A už mu to řekneš, Jonáši? A tak abych ti řekl pravdu, tak jsou to mý rodiče. Ne, já by, samozřejmě mám tě pořád stejně rád. Chvíli jo. Já. Už jsem jako... Když to řadící páko si věřil? Ne, tak to je vždy. Jo, to je vtip. První holka a tvůj první kluk mohl být jako klidně máma, táta, víš co, jako nevím, jak to máte. Já ti nevím. Asi jiný kraj, jiný mrav. No a to bude do tohohle videa vše, já vám hrozně moc děkuju, že jste se koukali, pokud se vám video líbilo, mrskněte palce nahoru od videa a do komentářů mi napište, jakou magořinu bychom měli vyvést příště. Určitě nás všichni stalkujte na Instagramu a když už je řeč o tom Instagramu, udělejte screenshot z té části videa, která se vám líbila úplně nejvíc, hoďte si ji na moje story, označte mě, budu vás repostovat a porozumějte ten nejlepší merch a ukažte všem, že se součástí té nejlepší rodiny, na to potom marafakin internetu, odkaz budete mít v popisku videa, vlog samozřejmě pokračuje pro členy kanálu úrovně Ledoborec, kteří mimochodem mají teď přístup i do mých close friends na Instagramu, kam se dostanete tak, že mi do komentářů pod tohle video napíšete svůj nick na IG. Já vám ještě jednou hrozně moc děkuju, že jste se koukali a zatím mňau, mňau. Poprvé jsem natočil něco prostě v autě novým, to je prostě skvělý. Jo, na pražského povstání už jedu. 5, 6, 7, 8. Hůrky, posaď mi na nohu, prosím. No tak jdeš, v pohodě, jdeme. Co mě z toho zhodil, kámo? Co se právě stalo? Tak se prostě milí. Prostě milí. Jednou viděl pořad o čtyřkolkách a tam říkali, že když budete padat se čtyřkolky, jakže máte se skočit. Tak jsem jel s Davidem a myslím na to, prostě Jerry se skakuje. Já teďka už jenom cítím, jak se odlepuju úplně. Vypadá se jako brankář, který skáče pro míč, imaginárně. Já se jenom čekám, že spadneš do toho, no já to kopne. Co jsi prosím tě Jerry říkal o té servírce? Že takhle pohostinná by měla být každá servírka a že se jí asi zeptám na číslo.